je to masakr na druhou pilou. Stál benzín 75 Kč za litr, což je opravdu velká darda. Zdražování cukru už stojí skoro 40 Kč. Všechno se zdražilo docela brutálně. Zdražily pohonné hmoty, zdražila hnojiva, zdražily náhradní díly. Zdražily energie ještě víc. Mnoho lidí tady bude mít opravdu existenční problémy. Občané se můžou začít během krátké doby bouřit. Hrozí to podle vás? Vláda vyzývá občany, aby nepropadali panice. Zdražení se tak zřejmě nevyhne ani alkohol. Ještě jednu věc, já jsem kdysi přemýšlela. Vykoduli díšku. Wow. Vidíte tam nějaké modré světlo? To tam přeci nebylo! Jo, to jsou ty terahertz frekvence! A můžete si foukat třeba do ucha. Zamyslete se nad tím, koho jste zvolili za prezidenta, milí troubové. Budou vás vydat 16 letí. Stavci se samopalama, jak pokopáváte pravdu. Seru na to, jedu do Polska. Na 160 tisíc. Kdo může za váš posranej život? Za A. Petr Fiala. Za B. Alkohol. Za C. Ani mé. Za D. Vy sami. No, tak. Mějte se krásně. Pozdrav. Budeme muset užít ty ukrajinské uprchlíky, kteří přišli k nám do těch zemí v Evropské unii. Pane bože, to je neskutečné, kurva! A co ty vládo? Budeš podporovat Ukrajinu, pan Berovský, stačí? Schopte se, uvědomte si, kdo jste, co jste, kde žijete, že žijete v Československu. Jak ta demokracie jako bude fungovat, jsme takový milí, férový. Minulý rok jsem dovažal jedovatý pšenici, aby nás otravili. Stydím se za generála Pávka. Co dneska je vlastně naše vláda zář. Věřím a věřím, opravdu věřím, že sem ten Putin přijde. Putina na vás, Putina!
dělali pochoutkový salát. Dalšího nikoho hledat nemusíte, ten člověk už tam sedí a je to Tomio Okamura, chápete to? Ivan Bartoš. Je hrozně draho, všechno jde nahoru, jako kdo to má zvládat? Je tady robí, platí daně a všechno to jde na Ukrajinu, už to máme plnou pr... Je to Česko proti bíle. Myslím, že člověk je plně člověkem až tehdy, když se dokáže zastavit a položit si otázku, k čemu je na světě. Co je jeho hlavní poslání a úkol? O čemu jde? Na čemu opravdu záleží? Proč dělá to, co dělá? A proč nedělá něco jiného? Proti vám zakročeno za použití donucovacích prostředků. Pane Bože, to je neskutečné. Kurva! Rakušané, táhni do prdele. Kdo chce jít se mnou do postele? Co? A mám vás všechny v posteli! Jsme po té dnešní demonstraci doma. Bylo to super, moc se mě to líbilo. Potom jsme chtěli sundat ten hadr z toho Národního muzea. Jeden zmrt. Fiala, druhej zmrt. A další zmrt. Ale kurva, tak ať už to rovnou pověsí pan Pavel v les prdelník, tak ať to pověsí na hrad, táhne českou vlajku a dá tam ten žlutomodrý skurvej hadr. Končím, čau. Už mi dochází nervy, Peterková. Rajchlovi, to určitě tomu věřte. Vrábel, OK, ten je o něco lepší.
Kde se to tam bele? Kde se to tam bele? Vy jste zapomněli na Okamuru, jo? Tak to je špatný. To je velký špatný. Nazdar. Jo, chtěla bych upozornit, že kdokoliv by použil moje video na KVJPZ, nebo co to je, tak bacha. Bacha.